Děkuji, že jste všichni dorazili v takovém hojném počtu. Já tady mám připravené časy, co se mě otevřelo strašně dávno. A pokusím se to přičíst, protože vůbec nepamatuju z hlavy. No, ideje, protože tady to všechno založeno na nějaké myšlence. Naše vizi je bezpečný, respektující a svobodný svět, kde jsou práva všech bytostí a planety Země nahrazena ziskem hnané ekonomice. Z toho přímo vyplývá nutnost respektovat práva vnímavých tvorů, jak lidi, tak nelidi, a zasahovat se o jejich osvobození. Veganství je v tomto procesu zásadní strategie. Proč veganské zákusky v cukrárně? Veganství je způsob života a morální filozofie, které se snaží o vyloučení a skoncování s vykořisťováním zvířat a krutosti pachanou na zvířatech do takové míry, jak je to jen možné. Jde o základní respekt vůči mimolidských tvorům převedených do realizace v každodenním životě. Nahrazování vajec, mléka a medu vede k mezidruhové harmonii. Srdíčko tady velké. No a vlastně, my jsme tři odsazci, cukrárna tři odsazku v rámci sociálního družstva tři odsazci. Víc o nás můžete počíst asi na internetech. A dneska spolu upečeme dort. Jo. Čokoládová borůvkový. Jo, a kdybyste někdo měli nějaký výhrady k alkoholu, tak to mě strašně mrzí. Protože bude prolít trošičku likérem, ale jenom trošičku. Vadí to nikomu? Tak já jsem tam na motorce. To tam bude jenom jeden panák, to ani neucítíte. Tak jo, a začněme teda korpusy čokoládovýma, a pak já udělám krém, a pak to vychladně během přestávky a poskladáme to. Pa-bam. Začneme korpusama. Teď jsem někomu vysvětloval, že by to přijde jako úplně klasická věc, ale asi úplně není. Já jsem zapomněla ještě na toto. A to nevadí. Chceš nějak uvést ještě? No, je vám na to vidět aspoň trošku. Jakože tady jsem nějakým způsobem se snažila sepsat o nějakých základech a jakým způsobem se nahrazují nějaké suroviny a druhý test a krému. Tak vlastně jakože k tomu si můžeme tak nějak vrátit třeba během otázek, jak budeme pojídat ten dort. A tak jakože podstatné věci upečení jsou nějaké základy toho kypření, vlhkost těst, teploty pečení, časy pečení, protože lepek potřebuje nějaký čas na to, aby si upekl, že nemůžete péct korpus jenom 5 minut, protože ta mouka nebude zpracovaná. Kombinacema jsem si myslela, že prostě občas není nutné kombinovat soju s ořechama a různé takové neharmonické věci, že prostě přemýšlet nad tím, jak to vlastně všechno dohromady si uleží v bříše a tak. A pak, co se týká náhrad, tak vlastně teďka už docela široká nabídka rostlinných mlék a nějakých náhrážek na vejce, i když čím dál více chápu, že to vejce kolikrát nepotřebujeme nahrazovat vůbec, protože ta cesta jsou tak jednoduchá, že to vejce tam ani nepotřebujete, že třeba, já nevím, když dělám doma livance, tak vůbec jako mě neschází to vejce, že to tam nechápu, co by tam dělalo jenom. No a tak. A vlastně zatím to můžeme nechat stranou, a kdybyste k tomu k něčemu měli otázky, tak to vlastně můžeme probrat během užívání si. Já trošku otevřu dveře, protože tady je strašné vědro. Oh my God. Asi, no tak já nechám zatím trošku, jestli tě bude zima, tak pak zavřeme. Děkuji. My jsme byli doma, babičko se peče opatřský korpus a ta říkala, že vždycky dělá jenom prostě mouku, mlíko, vajíčko. Což my zjistili, že ta vajíčko tam hrozně dává z toho, že jen naučili, že to je výživnější, že to slovo, co ho dá. A že tam vlastně taky spousta těch věcí, co se tam dávají, nejsou vlastně vůbec potřeba. A
My třeba používáme, děláme si vlastní slivový zákys ze slivového mléka, které zdrcneme octem. A je to tak. A je tam jenom trošku toho octu a já to zákys, protože to má jako se zbývěn zdrcne. A líp se spojí pak těsto a není tam potřeba ani vajíčka, ani nic. Občas tam přidávám třeba jablečné pyré ještě do toho, když se bylo víc vláčné, ale to už spíš jenom. To je věc navíc. No to právě, jak tak občas budu vstupovat, to právě, jak jsem tam vypsala ty věci, co se týká vlákniny, jako právě to jablečné pyré, když přidáváte jablečné pyré, tak to těsto bude vláčnější a lepší se spojí. A nebo zrovna tady toto, co děláme, tak když srazíme to mléko octem, tak pak to těsto bude nadýchanější a vzdušnější a menší možnost, že si vám srazí a bude taková ta mrtvá placka, nebo jak se to říká, brusek. Vlastně to se taky pomáhá tomu nakynutí, že jo? Na tomhle trochu užívám polohrubou mouku, je skoro na všechny brokové těsta. Nevím, jestli to užíváš, ale jestli to hodně hladkou. Na vanilkové. Nevím proč. Co tam máme? Hladkou mouku, kakao. Polohrubou. Čokoládu. Tam občas roztápím, ale teď děláme s čokoládama kouskama. Tam bych mi zůstanou. Mám vlastně sojovou čokoládu. Máme i nesojovou, ale tu používám jenom na polevy a nebo do dortu, který mají být vlastně bez soje, mají být čokoládové. Kakao s kyticí práškem spíš kvůli tomu, aby to těsto bylo hladké, tak přesývám, protože občas jsou tam obojím hrudky. Může se stát, že i v tom, že ještě přijícím prášku, což je úplně běžné, ale stalo se nám to párkrát třeba zrovna, tak je prostě víc fajn, když to člověk přeseje, ať to má hladké. Vlastně jenom hladké, ale když to kakao, anebo to kypřídlo je hrudkovaté, tak prostě to těsto pak nepromíchá stejnoměrně a někdy bude hodně vykynuté a někdy plácáté. Jo, já vím, co jsem chtěla říct na úvod. Chtěla jsem říct, vítáme vás na našem neprofesionálním workshopu. Ty, tak všechno. My rádi pečeme, ale nerádi o tom kecáme. Ano, ano, asi jo. Experimentujeme a tak. No a ještě si myslím, že do základu pečení, jakože než se naučíte pec, tak že prostě budete si jistý v tom, že můžete někdy něco ubrat, někdy něco přidat, tak je strašně dobré sledovat recepty, jakože fakt od začátku do konce. Že docela často se stává i u lidí, kteří dlouho pracují v branži, že prostě si něco vynechají. A je strašně dobré, jakože časem můžu se naučit vnímat tu strukturu těst a jak to funguje, co vám vlastně tam chybí a dodržovat jako nejpodstatnější základy, jako, že třeba na začátku smícháme suché suroviny s suchýma surovinama, tekuty s tekutama a až pak promícháme všechno dohromady. To vlastně pomáhá tomu, aby nebyly hrudky a aby to bylo homogenní. A za mě je vždycky fajn, i já si myslím, že mám odhad na váhu, ale pak se občas zadeří s tím, že ho vůbec nemám. A to už jako je i po těch letech, co to podle mě dělám. A fakt je jako lepší z začátku podle mě postupovat s tím úplně krok po kroku, gram po gramu a většinou to bude. Vždycky fajn berím sytké suroviny, úplně do homogenní prášku na hmoty. Homogenní. Tak to bylo to slovo.
a na konci smícháme s tím zápisem. My se vidíte, on je fakt tady prostě, co se srazil vloženě. A mixujeme hladka. My máme tu výhodu, že máme tu troubu a můžu vést tři korpusy za raz. Což třeba u mě doma nejde. Takže se to těsno snažím většině zpevnit, většinou. A pak ho nařezávám, když si dělá ten bod jakože skládaný z víc korpusu. A i tady to vlastně občas děláme, ale spíš tady máme tři formy rovnou a tak já přímo do ní. A vlastně, když používám cilio, tak je to těsto potom nějak hustší, ale pevnější se upeče. Takže se dá víc krájet a nedrolí se mi. Se rozdělím rovnoměrně do tří. Porezu s pečící papírem jenom. Vlastně fajn, když se to těsto udělá, tak aby se pak co nejrychleji upeklo, nikdy nestálo. Když ono pak začne pracovat, tak to připadá v kroku a třeba se mi stávalo, že pak už mi ne nakydlo v té trochu. Já jsem trošku perfekcionistka, takže já to jdu dorovnávat. Já to pak ještě zbouchám, ale děkuju. Já musím něco dělat taky. Prostě. No a vlastně, když to pohladíte ve formě, tak pak to nemusíte moc seřezávat. Ale seřezávat budeme, protože perfekcionismus to no, je velký prokletí. Let me help you, my brother. Ty nějak málo. Jeden je největší a... Už je zahřátá? Už je. Cool. No a vlastně délka pečení závisí na teplotě truby, na tom, co to máte za trubu, horkovzdušnou nebo nějakou takovou jednodušší. A v tom těstu samotném. Ahoj. No a myslím si, že tady toto nám vyjde na takových max 10 minut. A vlastně i když jste si jistí ve své troubě, tak je dobrý občas na to těsto kouknout, jestli vám se náhodou nepálí. Jo. No, a pokud se nám bude péct tam toto, tady začneme dělat krém. A můžeme se přesunout k tím krémům. Dneska budeme dělat krém borůvkový na pudinkovém základu. Uvaříme si borůvkový pudink a pak do něj zašleháme šlehačku.
Jo, máme. No, jinak docela často tady používáme ganáš čokoládovou. Čokoláda je jaksi oblíbená v cukrárnách. Používáme taky odlehčenou ganáš s šlehačkou kokosovou. Na různý, říká se mu pařížský krém, anebo pařížská šlehačka. A s krémem se dá různě experimentovat, ani spolíhat na různé ty nahražky typu rama anebo veganské mascarpone, i když to občas používáme, ale zároveň jsme to používáme nemoc rádi a rádi improvizujeme a vymýšlíme nějaké svoje krémy, což vždycky se dá udělat tak, že prostě máte nějakou hmotu tuhou, máte nějakou hmotu jemnější, pak to rozmixujete nebo rozšleháte a nějakým způsobem vám z toho něco vyjde. Jakože je to tak, že prostě nejsou nějaké jednotlivá pravidla a zároveň je podstatné třeba nesmíchávat dohromady studeny a horky, aby si vám to netavilo a nedělalo hrudky, snažit se, aby všechno bylo stejných teplot. A no, nejsložitější smíchávat mastné, tučné hmoty s tekutýma. To už je taková trošku větší profesionalita. Tam je třeba lecitiny, které vám pomůžou spojit tekutiny s tukama. To tady neděláme. Pardon. Tak. U pudinku asi nejpodstatnější věc je prostě, než dáte vařit ten základ na pudink, si odlít trošku vody, ve které pak rozmixujete ten škrob. A dá se dělat ten pudink vlastně z jakékoliv skoro ty pudiny, káva, jakékoliv ovoce rozmixované. Počkej, já jsem minule říkala, že zkusím ten cukr dát až na konec. Tak. No a pořád říším, že mě si ten pudink, mě že si úplně připoluje, ale tak trošku si přichytává a říkala jsem si, že to zkusím na to. Ano, borůvková. Jo, borůvková zavřenina a majzena. Používáme majzenu kukuřičný škrob, protože je nejneutrálnější ze všech škrobů. Jako dřív jsem používala tapiokový škrob, protože je nejneutrálnější, ale není lokální. No. Agar vlastně taky není. Není. Pomeranč taky nežijem. Jakože občas. No, samozřejmě to všechno dá vymíchat normálně tou metličkou. Jestli máte silné ruce. Ale dá se to. Dělat jednu tak asi. Jo. Tu ideju dám se.
Už se to pálí? Ty ne. Říkám, co bych ještě k tomu mohla říct? Pudinkový základ. Jo, když vážíte pudink, tak je důležité ho povážit minimálně minutu, abyste pak neměli takovou škrabovou pachuť. A vlastně pak jsou dva způsoby, jak pudink schladit, protože tu šlehačku do něj nezašleháte hned, že jakože jak je horký, tak se rozpustí. Nebo ho přikryt nějakou tou potravinovou folii a nechat schladit, aby se neudělal škralou. A nebo to vyšlehat v mixeru. Dnes budeme šlehat v mixeru, protože... A šlehat, myslím, že nebude, že ruční mixér, když to použiju, tak je pak hodně řídký, tak to není úplně fajn. Jo. Jakože jsou způsoby třeba, jakože jak si vám ten pudink skladně a udělal si ten škraloup, tak dá si to rozmixovat tyčákem. Ale ten krém je pak strašně řídký a to velice nedoporučuji dělat, protože tím, jak to mixujete tyčákem, tak tam porušujete prostě ty struktury. A nefunguje to tak dobře, jak by mělo. No už? Já jsem nevěděla, že to se vaří takto, tak dlouho. Nevím, jestli víte, zkouším těsto, jestli je hotové, tak do něho píchám špejry. Když si vytáhnu suchou, tak už je hotové. Tady potřebuje to zrát, jak vytáhnu ta čokoláda, tak občas toho člověka zapomne ta čokoláda, jak myslí si, že ještě není, ale že. Ale většinou to funguje úplně na všechno. A jako bylo, prosím. Oni to někde nechci, když potom pokud test, prosím, takové. Může to být dokonce i nůž, když najednou zjistíte, že nemáte špejly. Tak já jdu tam. No, já si myslím, že v Česku asi pudink umí vařit každý. Normálně si to sundáte z plotny, vlejte tam tu směs, rozmixujete a pak to vrátíte a mixujete dál. A čím víc je to barevný, tím zabavnější pak uklid. To. Hlavně, aby se to nezapryskala borůvkama. Chceš tomu něco říct? Ano, borůvky jsou nejlepší bobuly na světě. Jo, a důležité asi rozlišovat ten okamžik, jak to začne tuhnout, od okamžiku, jak to začne vřít. A, tak ta minuta minimálně má být od toho bodu varu.
Je to vlastně? No a vlastně jako ten pudink na krémy, kdy pak budete zašlihávat šliháčku, tak má být co nejvíc hustý. I když jako teďka horký vypadá poměrně cikutý, ale jak bude chladno, tak uvidíte, jak zhustně. Protože tím, jak budete pak zašlihávat něco navíc, až to bude šliháčka, anebo tofu, anebo kokosová šliháčka, tak prostě si to zřídně. No a myslím si, že můžeme si udělat přestávku. To teda o hodně dřív než v 7. Na zdobení dortu použijeme ganáš, ať to bude pěkně čokoládové barůvkové. A zatím... Aby si vám dort nepřilepil k té podložce, na které ho skládáte, doporučuji to trošku přisypat cukrem moučkou, anebo když nepoužíváte cukr, což jakože občas legit, tak trošičku třeba, nevím, jemnou rýžovou moukou, nebo trošičku škrobem, ale úplně trošku, aby pak nebyla ta pachuť. Ganáš si rozpustíme. Co jsem vybrala jako první. No a vlastně to syrizování, jakože ono není natolik nutné, když to umíte vyrovnat za pomoci krému anebo nějakých jiných vrstev, ale zároveň je to dobrý občas syrizet, aby vám korpus dobře nasakl marmeládou a tím všem, co dáváte mezi. No a vlastně jako ty chuťové kombinace, to prostě jako záleží na vaší chuti k experimentům a fantazii si mezi ně kladu, jakože většinou nebo používám něco ovocného na bázi toho ovoce, co používám, anebo jestli je to mandlové, tak třeba použiju amaretto, anebo kakávovým a čokoládovým korpusům. Můžu jít nějaké kávové likery. A samozřejmě alkohol v dortech není nutnost. Ale zase to je ten dort provláštní. A... Jo, jakože ono si to dá polit třeba šťávou, nějakou ovocnou, že jo? A nebo zonkou. Nebo
můžeš to sebrat a dát ještě na to, na málo. Ganáš rozpustíme jenom proto, aby byla tekutá a abychom ten dort prostě hezky polili na ozdobu. Jinak s ní dá pracovat tak, jak je tuha. A dnes do toho krému použijeme šlihačku normálně od výrobce, že je to taková odzkušená věc do borůvkového krému. Dá se tam zašlihat čistou kokosovou šlihačku, ale ona má výraznou kokosovou chuť a ne vždycky je to... Která to přesně je? Sojátu. Mhm. Skrytá reklama. No a když to popryskáte tím likérem, mazníte tou zavařeninou, je dobré to na chvilku nechat odstát, abyste pak ten krém nemazali na nespojený korpus tou zavařeninou, aby se to vám nezačalo hned roztekat. Že jakože je důležité, aby se to trošku prosaklo, tak zatím připravím další korpus. No a samozřejmě si to může stát a doufám, že si mě to dneska nestane. Že vám ten korpus může prásknout, když ho budete přinášet. Je to dobré spojit třeba, jakože jak tady dáte a ono vám praskne, tak jako mimo to, že to prostě jakože takhle splacete dohromady, dá si to spojit třeba čokoládou roztopenou, že do místa, kde to prasklo, nalít si to roztopenou čokoládou a pak ještě to spojit dohromady a necháte chvilku stuhnout. Že jakože, když to děláte jen tak pro sebe, pro zabavu, tak to je jedna věc a když to chcete nikomu dát jako dárek, tak je dobré, aby se to mě rozpadlo hned v ruce. Jo. Pardon. U těch šlehaček si myslím, že je to asi u každé, že by se měla šlehat, si to určitě má specifi studená, jak jsou dost tekuté, a měla by se šlehat co nejkratší dobu. Když si šlehat dlouho, tak pak se zahřívá tím pohybem a zase začne tekutá. Takže je fajn to tam dávat tak už až naposledy a zašlehat to co nejrychleji.
And then you put it in the manifest lid. To je náročný tady toto. Šlehaj. Čekej, večer šohaj, ráno šlehaj. Máš? Ukáž. Čistá 50. I ten krém je naštěstí fakt jako krásný, má úplně super barvu, ale občas, když člověk dělá z ovoce, které úplně není tak tak hezké, když se rozmixuje, tak se dá přebarvovat různýma, nebo že všechno jako přírodní, kurkumu, červenou řepu a zelený ječmen. Třeba tě přibarvit, aby to vypadalo, taky aspoň na tom řezu. A když si tím třeba obaluje ten dort, tak aby to prostě vypadalo. 300, 350. Takže teď tam dáme krém. Na spodek většinou doporučuji dávat toho krému trošičku méně, aby se pod váhou těsta, co bude nahoře, si moc nerozplizl. No a vlastně, když to děláte v sezóně, tak nikdo vám nezabraňuje tam nasypat nahoru čerstvé ovoce, anebo to polit čokoládou, anebo tam nasypat nějaký ty čokoládové hoblinky. A nebo tam přidat olivky, okurky. Dívali jste na naše to srandovní video Cukr nad zlato? Ne? Jak kočička a pejsek pekli dort? Tak na to si podívejte pak. Ty okurky jsou od tama. Ne, vlastně to je z vašeho folkloru, že jo. Nebyli jsme originální. Amen. Teď to nemá prasknout. To už znáte. Prosím? Je to likér ostružinový.
V borůvkovi jsem mě našla, ale ten ostruženový mě sedí nejvíc k té kombinaci čokoláda a borůvky. Ono se to dá udělat lžičkou, ale mně přijde, že když to prostě takhle liješ lžičkou, tak to není rovnoměrný. A někdo pak více opitej na tom. Dobrý den. Dobrý den. Čau. No a jinak, co se toho rozmazávání týká, tak dá se to dělat i obyčejnýma stěrkama, i prostě vařičkama, ale nejlepší jsou takové ty velké roztrácí nože. Prostě tím, jak je velký, tak uhladit to jedním pohybem a nebudete se trápit s tím, že prostě to tam sedí a tam nesedí. Přestávka. No počkej, to je ten nejtenčí. Jo, cajk. Já ho nebudu ani si rizovat, asi. A dobrý taky popryskat boky, protože boky dortu osychají co nejrychleji. Jsou to takový, obzvlášť když děláte nějaký naked dort, když tím krémem to neobmazáváte po bocích,
tak je dobré to fakt smočit nějakou šťavu, anebo klidně aj smetanou natřít, aby to nebylo pak suché. Nebo to třeba i zapalit, taky funguje. Se obmotá to s batením všichni papírem, jenom pečící. Jo, jsem unavená. Chci být přijet? Musím říkat. Skoro. Mazniš to prosím poslední borůvkou nahoře. 50 jsem dávala. A vlastně to klidně můžeš pak dát aj krém nahoru. Mm-hmm. A já jsem dávala 400 nahoru a 100 na boky. Naschledanou. Tak z každé asi zavaření, z každého ovoce i čerstvého, jakože... No vlastně ty chutě většinou vychází tak, že tím, jak tady nemáme ustálenou nabídku dortu, tak většinou si člověk prostě objedná něco, co chce. A jestli ta chuť si osvědčí, tak pak si to tady nabízí, anebo si prodává ve vitríně. A vlastně ten čokoládový borůvkový vznikl takhle, že jsem jednou nabízila takovou kombinaci a pak to někdo ochutnal, objednal, pak to objednali zas, takže je to jedna ze stanic. Tady asi pár takových, co jsou jistota, co tady obměňují. A nebo čokoládový malinový je taky strašně populární. Na boky s čerkou normálně? Jo, já tam nahážu tu stovku takhle a pak to objedu takhle naše. Máme dort hotový za hodinu. Unbelievable. Dokonce budeme pracovat i s cukrářenským pytlíkem. A bit of profesionality. Jo, když s tím někdy budete pracovat a máte něco tekutého, tak doporučuji to zacpat, než to budete nikam to přelívat, aby se to vám rovnou nevylilo.
pak zeleme celý čokolád, ale to nemusíš to dělat. No a prostě, až budete spokojní s tím výsledkem. Jako ono s tím dá pracovat pak tak, že třeba tady nasypete rozmleté oříšky a takhle nožem to zvednete přes boky. Nebo to polijete čokoládou, nebo to ještě bohatě ozdobíte ovocem. Teď jenom to na okamžiček dáme schladnout do ledničky, aby pak nám na to dobře lehla ganáž. Pa-bam. Je to schlazený. To jsem to trošku zničila. To nevadí. Tak. Mně přijde, že ten je větší. Ta podměna je vidět. Jo, já jsem zapomněla ještě na to kolečko. Abychom to měli na čím pak to krájet. Podání je to tady úplně ta nejlehčí část toho všechno. No, já si myslím, že tam základem toho je právě nepřemýšlet ani zastavovat se. Stejně, když sundáváš věci z plechu, anebo si snažíš nakreslit rovnou linku. Mě dá žít tady s tou dírou. No, ono si vám to vytíče i bez toho, takže... No a pak si to prostě udělejte hezky, jak chcete. A nebo nemoc hezky. Kaše, otevřeš trošku dveře, to je zase strašně dusno. Thank you.
Nemáte nikdo čerstvé borůvky? Tak si vystačíme s čokoládou. No, když pracujete s tabulkovou čokoládou a chcete ji použít na zdobení, tak vlastně ten tvar hoblí nek a vám vyjde z toho, jaký teploty máte čokoládu. Čím je měkčí a povolenější, tím budou takový hrubější a větší, hrubší. A čím bude chladnější, tím budou jemnější. A vlastně tím zdobením navíc si můžete tak trošku přikryt tu vaši rozklepanou ruku, když ten krém prostě není rovnej, anebo jestli vám něco ujelo někam. Chceme tam dát ještě něco? Já bych možná nechal, když přijde, kdo to zeský. Tak jo, děkujeme. Já si myslím, že teď si můžeme dát malou přestávku.